Dobrý den. Jak se máte? Děkuju dobře. A vy? Mám se také dobře. Naschledanou. Naschledanou. Z. Vzadu, na obraze, zítra, zvoní, cizinec, zelený, televize, za chvíli, zajímavý, rozumějí, v Praze, cizí. Necítím se být Čechem. Asi se cítím být tady Rusem, ale nevím, jestli tam se necítím být spíš Čechem. Nebo spíš ne Rusem. Já myslím, že to je hodně jako ten vnitřní pocit náležitosti někam jakoby je hodně spojený s jazykem. S jazykem, který pro mě je samozřejmě, jakože ta ruština, nemůžu říct zase, že ruština je pro mě jako primárním jakoby jazykem číslo 1. Se svým synem mluvím československy, ale zároveň tu kulturu nebo to svoje jakoby pozadí kulturní jakoby nějakým způsobem vnímám a tu vnímám skrz jazyk. A před Svidovem na sídlišti jsem nebyl hrozně dlouho, nepamatuju si, kdy jsem tam. Myslím, že jsem tam nebyl opravdu třeba 10 let. A ne proto, že jsem tam nechtěl chodit, ale protože mi to prostě nezajímalo vlastně. A když jsem tam se teď ocit, tak jednak necítím asi nic. Vlastně mě asi překvapilo jenom to, že to sídliště vypadá furt stejně, ale naprosto stejně jako v tom roce, když jsem ho opouštěl. Je to neuvěřitelné, že něco ještě takhle může vypadat vlastně. Já jsem čekal, že všechno se může, že všechno se změní, všechno se mění prostě jako regulérně a je to normální a běžný a nic nemůže se trvat v nějaké konzervované podobě, protože není vlastně důvod a byl jsem překvapen, jak moc stejně to vypadá, jak moc vlastně až kýčovitě vlastně to působí, jako kdyby někdo hledal nějaký výjev postsovětského Ruska z 90. let s tou veškerou vlastně zanedbalostí a špínou vlastně a nějakou jako nedokonalostí, která jako se očekává od Ruska té doby. Ale není to pro mě nějak silný vlastně, nebo nějak mě to nedojímá. Je zajímavý, že jsem jako tak úplně chladný vlastně k tomu prostředí jako svého dětství. Mě to vůbec jsem tam nebyl. Ani trochu. Dívám se na ten dům, dívám se do těch oken, jako vlastně mě to úplně ukradený.
голову фика еще. Ну, ты сейчас жабры удалю. Так. А была свежая, не мороженое? Она была свежая, она подмерзла, но у нас лежит. Угу. Красная жабра-то. Свежая? Ну, свежая, да, так. Какая симпатия. Какая симпатия. Жалко, что заморозилась. Всего 3 килограмма. Даже, наверное, молоток какой-то нужен, чтобы ее это... Но они это... Знаешь, люди могут неграмотные купить, да, поэтому... Тут же глобусы, мне кажется, все они. Не знаю, бердянки-то... Сколько от хвоста-то? Сам хвост? Нет, ну смотри, как бы потом, мне кажется, надо больше, наверное. С плавником вот с этим. Вот так? Или хвост? Нет, вы ну, для супа отрежь отдельно, отдельно. Вам отрежь там, может, на сковороде, там, я не знаю, как. Ну да, можно пожарить, ничего. Я думаю, нет там ничего. Нет, они сказали, наверное. Конечно, это предупредили бы. Ну все, вам нарезать на эти, на стейки? Или вы ее разрежете? Она вроде так хорошо режется. Нарежь, давайте. Ну вот и тут как раз давай. Ай, бежала под кровать. Дедушка, ты не видел вот такую рыбу? Давайте сейчас суп в кастрюлю положу. Так, там я ее еще. Видите, отпустить эти. Все. Я посмотрю. Эти рыбы обрабатывают одинаково. При разделке осетровых рыб у них отделяют головы. Для этого с обеих сторон под грудными плавниками делают косой нарез, как мы и сделали, да, по направлению к голове. Перерубают хрящ и срезают спинные жучки вместе со спинным плавником. Затем рыбу пластуют. A my jsme měli tradici, že jsme rodičům ty dárky vyráběli vlastně sami. A rodiče to prostě sbírali a stále k tomu mají jakoby obrovský vztah, jako, že to strašně váží. C A B My jsme milovali vlastně západní kulturu jako všichni asi, jako v té době, 80. 90. to bylo. Měli jsme doma několik katalogů hraček. To byly vlastně jako pro mě jako knihy, kterými jsem listoval jako 1000krát prostě.
na místní poměry. My jsme byli dost vybavená domácnost, jako měli jsme video prostě a že i auto a nějaký prostě taky jako hračky, které otec třeba nám přivez tenkrát jako z Švédska, z Bruselu. Takže k nám chodili jako kámoši se dívat na nějaký prostě akční filmy jako té doby. Měli jsme konzoly prostě herní, Dendy. Dál už jsme nepokročili, to žádným Sega, Dendy. Jako já jsem miloval jako Disney, miloval jsem Želvy Ninja, to byly moje úplně top oblíbené postavy. Z toho jsem hodně čerpal pak v Radním Capu, jsem hodně vycházel z těch symbolů, který tenkrát ještě nebyly tak jako asi zaběhnutý jako v tom graffiti jazyku. Otec s mámou byli hudebníci. Moje máma pracovala celý život ve Filharmonii ve Vladimíru. Hrála na domru, což je takový strunný nástroj ruský lidový, takový kulatý. Otec hrál na harmoniku, tahací. Byl něčím takovým jako vedoucím lidového sboru, který byl docela slavný v Rusku a měli nějaký turné v zahraničí. Máma taky jezdila a od té doby měl sen nás dostat někam jinam, jako mimo Rusko, vlastně do Evropy. Otcovi se podařilo, myslím, že kolem roku 96 odjet do Čech. My jsme pozbírali peníze, myslím, že jsme rozprodávali vlastně všechno, co jsme měli, co se dalo prodat v tom bytě. Takže když on odjel a seřizoval papíry pro nás, jsme žili v takovém skoro holobytě. Po té škole, po té základce v roce 98 jsem jel za ním. Byl jsem vyslán, byl mi 14, máma s babičkou mě doprovodili do Moskvy, usadili na vlak. To vlastně byla moje první cesta takhle daleko a bez rodičů, bez doprovodu. Pamatuju si, že jsem měl v kupé s takovým českým týpkem. Paní si pamatuju, že měl takový legíny, černobílý 90, jak mi to utkvělo v paměti. No a dojel jsem do Prahy a půl roku jsme tady žili s tátou. Žili jsme nejdřív na Praze 6 u vozovny Vokovice, pak jsme se přestěhovali naproti do ulice Osamocena. Já jsem v podstatě půl roku seděl doma, jelikož jsem vlastně neuměl jazyk. Já jsem nikdy nebyl moc komunikativní. Otec v té době pracoval na Karlově mostě. Jemu se samozřejmě nepodařilo tady uplatnit v pozici jako hudebníka nebo najít si práci dle svého profesního zaměření. Takže pracoval na Karlově mostě, nejdřív jako prodavač, myslím, že to byl stánek s fotkama, s nějakými píšťalkama. V té době jsem chodil tam s ním. Byla to pro mě nějaká samozřejmost, že jsem se pohyboval v tom okruhu těch prodejců a viděl jsem, že se tam ty věci dělají. Mně vlastně nějaké věci se líbily tenkrát. Byl tam jeden prodejce, který tam ještě, myslím, že stále ještě pracuje a maluje tam, vlastně prodává svoje věci. Ivan Tomek se jmenuje, který si myslím, že mě hodně ovlivnil v té době. Jako jeden z mála tam vlastně dělal na místě perokresby kolorovaný akvarelem. To si myslím, že byl můj první vlastně vzor nějaký tady, který jsem se snažil nějak napodobovat. A jinak jsem seděl doma, něco kreslil a poslouchal rozhlas a takovou kazetu. Co to je? Co je v pokoji? Skříň, kniha, knihovna, okno, magnetofon, televize, obraz, postel, stůl, židle, křeslo, lampa. Co vidím? V poslední době častěji říkám, že jsem ilustrátor, ačkoliv v určitých kruzích bych o sobě nikdy neřekl, že jsem ilustrátor. Že si myslím, že ilustrátor nejsem. Ale vždycky jsem tíhnul jako k tomu se pojmenovat nějakou profesí jako jasnější, která má jasnější jako definici. No, na těch kurzech
kreslení na Žižkárně jsem zjistil, že můj přístup je jakoby dost vlastně akademický. Máš moc akademický na to, co se požaduje. Takže v zásadě po mně vyžadovali uvolněnost a ne takovou strikci, prostě, na kterou jsem byl zvyklý předtím. No, v zásadě jsem se musel odnaučit určité věci, nebo možná jako dělat něco hůř, dalo by se říct, než jsem dělal předtím. Akademická kresba, jako aspoň taková, která se v Rusku vyučuje i na vysokých školách, i na akademiích, i vlastně od toho základního stupně, je striktní šrafůra. Musí to být striktní kresba v určitém úhlu, jedna šrafůra k druhý. Formát se pokrývá celý, vlastně pozadí je prostě celý vyšrafovaný. Není to jakoby takový ten skicovitý přístup, který po mně vyžadovali. Takže jsem musel jakoby opustit tu šrafůru, vlastně začít to nějakým způsobem tak jako jakoby dělat víc dětsky, jako mám pocit, nebo aspoň si to tak vybavuju. Pane profesore, kdy budete mít čas na konzultaci? Dneska ne, ale zítra budu mít čas ve 4 hodiny. Najdete mě v pracovně. Táta vlastně vždycky byl a stále asi je takovým, je přesvědčen o nějaký mojí genialitě, jako kreslířský nebo umělecký, a v té době právě se snažil dělat mi takového manažera, jako nějakého agenta, a hrozně mě tlačil všude možně, jako že jsem to nadaný geniální dítě, který musí prostě mít výstavy a vlastně nemůže jako zůstat bez povšimnutí. Takže ho napadlo, myslím, že ještě předtím, než jsem nastoupil na střední, na Žižkárnu, že vlastně bych mohl ten střední stupeň vypustit a jít rovnou na výšku, jako nejlépe na akademii. A pamatuju si, jako, když hodně šmatně, jako, že jsme šli za tehdejším rektorem, jménem Knížákem, na AVU ukázat mu moje práce. Myslím, že to byly akvarely Prahy prostě převážně. Myslím, že jsem v té době začal dělat už nějaký oleje, ale myslím, že to byly takový remakey slavných mistrů, jak období impresionismu. Třeba to byly docela vlastně bizarní věci, když teď vzpomínám, že to byly třeba věci Eduarda Monet předělaný do takového kubizujícího stylu trošku. Jako, že byl postimpresionismus předělaný do kubismu. Vlastně docela v pohodě. No a každopádně jsme tam za ním byli, už si nepamatuju přesně, co říkal. Myslím, že asi radil, že se mám nějak uvolnit a zkoušet něco jiného, ale určitě reagoval nějak slušně, si pamatuju, že to bylo vlastně takový jako seriózní jako reakce. Nebyl překvapen, ani mám pocit. No, mračím se, protože špatně vidím, si myslím. Špatně vidím od dětství. Měl jsem otřes mozku, myslím, že mi bylo tak 7, 8. Bratr zaboul dveře mi před hlavu. A myslím, že potom se mi ten zrak ještě zhoršil. I předtím jsem měl jakoby docela blbý zrak. A brýle jsem nikdy nenosil, každopádně jako furt, jako kdyby... Furt vypadám, jako kdyby jsem se mračil, ale přitom jenom ostřím. Vlastně o grafitě jsem se dozvěděl až v Praze, když jsem se přestěhoval, protože v Rusku, ve Vladimíru, v Rusku jako existoval samozřejmě, v Moskvě, o něm jsem nevěděl teda, a ve Vladimíru určitě nic nebylo. No a v roce 2000 jsme udělali první písň. Po škole v zimě, myslím, takový zítce, jakoby chrom s černým obtahem UFO. Vůbec nemám fotku té věci a ani tam už není samozřejmě. A docela rychle jsme se nějak jako proslavili, nebo se o nás vědělo, protože jsme dělali dobrý fleky. Taky v té době nás chytli, měli jsme jeden soud, potom v zápětí nás chytli po druhý. Z jakého důvodu to policie jako nepropojila ty 2 případy, takže jsme měli, myslím, 2 podmínky souběžně, což byla velké štěstí, protože jinak by mě asi vyhostili. Otec to samozřejmě hrozně moc prožíval a myslím, že stále se na to vzpomíná, jako, že to byla jako prostě strašná situace, on je hrozně poctivý člověk a věřím tomu, že jsem ho tím hodně potrápil.
Jako každý rok jsem jezdil do Ruska vlastně. Myslím, že už po roce pobytu tady jsem tam jel. Po tom prváku na Žižkárně jsem tam jel už jakože ten sprejer. Nikoho jsem tam neznal, vlastně jsem neudržoval nějaké kontakty jako s těma lidmi, se kterými jsem studoval třeba na základce. Vůbec myslím, že jsem se tam s nikým nepotkal. Každopádně jsem tam udělal asi 10 věcí. Sám. A já myslím, že jsem ten rok možná jel i na podzim tam ještě jednou. Myslím, že jsem šel kolem nebo jel kolem a viděl jsem, že tam někdo maluje. A když jsem k ním přišel, tak jsem zjistil, že oni vědí o těch mých věcech, které jsem v létě udělal a hrozně vlastně ke mně vzhlíželi, protože a úplně jako z nějakých takových banálních důvodů, jako vlastně hloupých, jako že třeba jsem používal tlusté trysky, jako nějaký fatcapy, které třeba nebyly k dostání, jako ve Vladimíru v té době. A to byli lidi, kterým mohlo být tak třeba 12, jako tenkrát to mě bylo 16. Se vždycky asi cítili být malíři, jak jednoduše, protože jsme to prostě malovali a malbu jsme studovali a potom až vlastně na výšce, když jsme vlastně začali pracovat, nebo jsme začali vystavovat ještě za dob studií, tak jsme dělali spíš instalace, nebo jsme tak mixovali vlastně všechno možný dohromady. Brali jsme to hodně jako zábavu, vlastně pro nás to zábava vyloženě byla. Jenom jsme nějakou chvíli ovládli určitý jazyk, který byl brán jakože v pořádku vlastně a byl akceptován. A myslím, že jsme se s tím jazykem naučili pracovat, bavilo nás to. Do určité doby, ono by mě to bavilo teda stále asi, ale akorát začalo nás trápit, že v tom není nic víc, jako kdyby, nebo to umělecké poslání vlastně je jako kdyby v něčem jiným, jako mělo by jakoby být nějaký hlubší, jako, nebo mělo by si mít nějaké jako dalekosáhlejší cíle. Nebo měl by mít aspoň vůbec nějaké cíle. Reagujte. Chci se zeptat, kolik je hodin. Prosím vás, kolik je hodin? Chci se zeptat, jak se dostanu na Karlův most. Prosím vás, jak se dostanu na Karlův most? Chci se zeptat, jestli je Národní divadlo ještě daleko. Prosím vás, je Národní divadlo